Proč Link Canvas? Protože chceme řešit reálnou potřebu a ne promovat lidi k řešení. Proto vlastně ta struktura hodně začíná u definice problémů, zákazníků, u toho, aby jsme si vlastně definovali tu unikátní nabídku a až pak se vlastně dostáváme k tomu řešení a k tomu modelu. Takže aby jsme se vyhnuli takovému tomu zamilování se do vlastního nápadu, na který se snažíme všechno napasovat, toho zákazníka a jeho potřeby. Minimalizovat náklady, taky vlastně časové náklady s tvorbou nějakých jako velkých hrubých business plánů, které pracují s hodně domněnkami. My potřebujeme vlastně v prvom radě základ pro nějaké jako testování, nějaký jako prvotný nástroj toho, vlastně, o čo by mohlo jíst a čo by potřebujeme vlastně overit. No, tak vlastně Link Canvas je plný hypotéz, kde my si myslíme, že zákazník má nějakou potřebu, se nějako chová, že to řešení bude nějaké, že tu unikátní nabídku bude vnímat a podobně. Takže je to důležitý základ pak pro nějakou další prácu. A je to jako nástroj, který je iterativní, takže je fajn si to psát, ale je to fajn si to neustále revidovat a rozmýšlet, kam jsme se posunuli, to se změnilo mezi časy. Já takový často uvázám ty příklad, který jsem vám tady ukázal taky. A myslím, že důležitý začet identifikování toho problému. A tím, že si vlastně odstupíme od toho nášho nápadu řešení a povádíme se o tom, kdo je ten na té druhé straně, kdo je jakoby, kdo jsou ty druhý a jaké problémy, jaké potřeby chceme řešit. Dále příklad z Ulaanbaatáru, kde jsem se vlastně podíval na nějaké projekty pro zlepšení vlastně situace, co se týká ovzdušia. Ulaanbaatár je taková kotlina, jmenuje Mongolska, která vlastně je ta kotlina obsetá jako slamami. Mongolci hodně žijí vlastně tím, že jsou nomádi, tak vlastně žijí v stanu, které vykorují kamnami a ty kamna často používají uhlí. A to uhlí vlastně, jak produkuje ten smog a jak je to kotlina, tak vlastně uzatvára to kotlinu, sedí nad tým mestom a dneska každé druhé dítě vlastně v Mongolsku se rodí s respiračními problémami. A tak vlastně jako německá nadace vymyslela způsob, jak jako znížit to množstvo smogu, aby to vedla vlastně daleko jako sofistikovanější, ale ekologickější kamna, které tak jako rozdala spolu s nějakým jako návodem a nějakým jako, nějakou mapou středisek, kde se jako dají nakoupit ty ekologické paliva. A vlastně po nějakém měsíci dělali jako výzkum v rámci těch slamů a zjistili jsme, že vlastně ty kamna se vůbec nepoužívají. Teď otázka na vás, proč? Konzultantou. Prosím. Drahý palivo. Ještě něco? Rozumím tomu. Návod byl. Složité, ano. Obava ze změny. Obava ze změny, ano. Nemohli ani vařit. Nemohli, ale nepoužívali, tak to vlastně nemohli. Super. To je přesně to, můžeme vlastně kliknout, proč si myslím, že ten Link Canvas má smysl. Protože my jsme vlastně v té první fázi se nebavili o tom probléme a o těch zákazníků, protože se od začátku bavili o tom sofistikovaném řešení, které jako má ty technologické vlastnosti a snižuje ten negativní dopad. Začal ten problém u tohoto zákazníka je nejen to, že volám má tady tak jako minus 50 v decembri a vy potřebujete skutečně rýchlo jako vyhrát ten stan, ale zároveň ty lidi mají velmi rozkývaný cash flow, takže oni nejsou schopni se předzásobovat. Proto pro ně jako stanica s ekologickým palivem, která je 3 km od stanu, je prostě příliš daleko a tradičně jako půjdu prostě v těch úzkých uličkách uhlí, které jako je na vozíkoch za pár korun. Ale taky to musí být jednoduché, protože oni jak vlastně žijí v domácnosti, tak často ty kamna nepoužívají jenom oni, ale jejich děti a potřebují vlastně ten systém, aby byl jednoduchý a byl rychlý na to, jako prostě zapálí a jede. No, ten německý kamna byl skoro nastavím, otestujem, zapálím, poladím a bagaž jede. No. Čo, jako pre nich v tom momentě to jako potřebujem teraz, okamžitě má teplo, je prostě příliš dlouhý proces. No, to znamená, jako to pochopit do zákazníků, byl jako vůbec slavný. Tak proto se vlastně ten nástroj páčí a proto vlastně já apelujem, aby jako skutečně ten problém a pochopení potřeby toho zákazníka klíčové k tomu, aby těho srdce políčka pak si byli správně. Tak, zákazníce, segmenty a problémy. To, co jsem vlastně vzpomínal,
my vlastně potřebujeme definovat toho zákazníka. Samozřejmě pozor tady na uživatele, typický hračky, uživatel, dítě, zákazník, rodič a podobně. Prostě mě zákazník je ten, co platí, takže my jsme za pořád jak na potřeby toho uživatele, tak toho zákazníka. První vlaštovky, kdo vlastně je ten, kdo dneska jako prostě hýně po tom, aby si mohl koupit tuhletu službu nebo produkt, protože ten daný problém tak pálí, že vy budete jako pro něho ten spasitel. Takže kdo bude stát v té lajně prostě na ten váš produkt jako první. Tak to je fajn si jako povedat, protože to nejsou všichni ty zákazníci. Vy taky vlastně budete 10, 100, 1000 zákazníků, ale těch prvních 10 může být úplně odlišší než těch posledních 10. Takže ale kdo budou ti první? Všichni, to znamená nikdo. Takže pokud je to pro všechny, tak je to vlastně pro nikoho, protože mě jste schopni jako být vysekat tu cílovou skupinu, pochopit.